Hezký podvečer, přátelé. Takže, milí rodičové, pokud teď chcete ještě své některé datovosti ušetřit a půdat jasný, tak je můžete ještě poslat na svůj samostatný program, který tím začíná. Já vám slibuju, že jsou v dobrých rukách, nejlepších puberťáků, co znám, takže to budou mít dobré, takže jsou tam, jejich program začíná. Já bych hned poprosil o další slide a chtěl bych říct, že dneska podvečer mám s vámi hovořit právě o pubertě a o puberťáctví. Tak možná bych se chtěl vás zeptat, jestli je tady někdo z rodičů, kdo zrovna v tomhletom období má doma nějakého puberťáka. Jsou tady tak cací? Skvěle. Tak já možná bych jim mohl předat mikrofon, možná byste mohli dneska vyprávět za mě. Bylo by to lepší. Já ještě doufám, že ještě chviličku moji kluci tam ještě nebudou, takže já budu spíš trošku teoretik. A na druhé straně, kdo z vás ještě neprošel pubertou? Je tady někdo tak, tak tam se hlásí, je to dobré. Já jsem nad tu pubertou trošku přemýšlel, dospěl jsem k takovému osobnímu závěru na dalším slajdu, že vlastně puberta je něco podobného jako neštovice. Jo? Přichází s určitým věkem, většinou, jo, v určitém věku, celý se opinkujete, jo, v pubertě taky, mnozí z nás. U někoho trvá kratší dobu, u někoho delší dobu, že? U někoho nechává delší potom nějaké důsledky, u někoho téměř žádné. A výjimečně se u někoho může vrátit. Výjimečně se může vrátit. Takže, vážně, možná můžeme na další slide, já to nechci snižovat, opravdu puberta je složité období, je to složité období jak pro toho mladého člověka, který prochází, a nesnižujeme to, tak i pro ty rodiče. Prostě je to opravdu těžké nárazové období a vy to vidíte, všechno to k tomu slouží a co nás provází. Přesto zkoušel jsem hledat, jestli se můžeme mít dospělí od puberťáků nebo od puberty toho období a to, co se tam odehrává, něco naučit, něco si vzít. A víte, co bylo zajímavé, že když jsem hledal v různých knihách, materiálech, na internetu, tak jsem zjistil, že tam je miliony pouček toho, co by se měli puberťáci v pubertě naučit. A téměř nic, co bychom se my dospělí mohli naučit od puberťáků. Já si říkal, no tak to už je možná první špatné, to je špatné, jo? Že prostě je to takové hodně nevyvážené, mi to přišlo. Přesto jsem našel pár takových věcí, které někteří psychologové nebo sociologové říkají, co bychom si mohli od těch puberťáků vzít. Takže tady jsem vám vzal pár moudr. Takže oni říkají, že čas od času bychom do svého života měli přidat buď schopen spát hodiny bez ohledu na povinnosti. Jo? Že to je takový dobrý věc, kterou ti puberťáci mají. Nebo rozvíjí v sobě schopnost selektivního naslouchání. Když se ptají moje manželky, tak čas od času, když přichází večer domů, tak mi říká, že tohle mám dobře investovaný. Může na mě mluvit a jinak jí mám. Jo? Takže to mi zůstalo z té puberty. Nebo někdy občas pořádejte sáček bramburek místo snídání nebo věru nebo večeře, jo? Abyste vypadli z takového z toho režimu, že teď musím sníst přesně 200 gramů vloček a tam toho a nevím čo. Nestresuj se z naházeného oblečení po zemi, jen tak mezi tím proplouvej. Jo, další rada. Nebo chvíli si představuj, že se svět točí jenom kolem tebe, to je skvělý. Jo? Prostě ti mladí to mají, jo, v tom období. Ignoruj lidi, kteří tě sráží. Já myslím, že to už začíná být jako jedna z rad, kterou bychom si opravdu mohli odnést z toho dnešního setkání. Seď s otevřenou pusou a jen tak zase těhle do stěny. Nauč se rozbrečet nebo se rozesmát ve vteřině. To je taky krásná rada. Jo? Prostě my se pořád kontrolujeme, že jo? Abychom náhodou teď nedali na jeho svoji emoci, ale ono to má v sobě něco. Propadní představě, že peníze rostou na stromě. To mají ti mladí, že? Chvíli propadnou představě, že ty peníze rostou na stromě. A taky chvíli občas kvůli z toho může udolat celý svět. Přesto jsou teda věci, které bychom se mohli naučit. A pak jsem našel ještě další poučku, která mě ještě více dostala. A je na dalším slajdu. Puberťáci mají výjimečnou moc, která je postavena na jejich neskaženosti, ideálech a Instagramu.
nemají problém tyto tři věci okamžitě použít. Na to, co prožívají, jaké mají ideály a v té své naivitě správné, zdravé, okamžitě to hážu na ten Instagram a něco se děje. Jeden takový příběh se dokonce odehrál minulý týden. Jdeme se podívat na takové události, teď nemyslím, že ti dva jsou uberťáci, ale odehrál se na ekonomickém fóru Davosu. Ekonomické fórum Davosu, víte, že to je fórum, kde se sjíždí důležití politici, ekonomové, kteří debatují o složitosti země, jak bychom to tady měli všechno řešit a dělat. Že pan premiér nám tam posílal fotku důležitě, jak se tam potkal s Timem Cookem z Apple. Nicméně daleko více pozornosti vypoutal úplně někdo jiný. A to je na dalším snímku. Objevila se tam 16-letá slečna, která se jmenuje Greta Thunberg, je Švédka, a s Asperger syndromem dokonce. Pronesla tam několik strašně závažných věd. A říkám, podle ní už se to známe školačky, jde i na švýcarském setkání jen o peníze. Ve svém emocionálním apelu Thunbergová vyzvala vrcholné manažery a politiky, aby přijali okamžitá opatření proti změně klimatu. Chci, abyste jednali, jako kdyby hořel váš dům, protože to se děje, prohlásila mladá Švédka. Dospělí stále dokola říkají, mladým lidem dlužíme naději, ale já vaši naději nechci, podotkla Švédka, kterou cituje agentura DPA. Chci, abyste se ocitli v panice, abyste pociťovali strach, který každý den zapouším já, řekla dívka, která se stala jednou z nejvýraznějších osobností letošního fóra ve švýcarském alpském středisku. Podívejme se na další snímek. Ta holka to nebyl nastrčený takový maskot, který tam někdo dovezl z nějakých velkých organizací. To je skutečně slečna, která tím žije od velice útlého věku a často jde takzvaně za školu stávkovat za ochranu klimatu. Stávkuje před parlamentem, vystupuje na různých konferencích, fórech. A když se v prosinci loňského roku odehrával v Katolicích světová konference na ochranu klimatu, tak i tam vystoupil. A já bych byl rád, kdybychom si to její vystoupení tady teď pustili. I would like to give the floor to Ms. Greta Thunberg, the second speaker on behalf of environmental non-governmental organization, for a statement of 1 minute. Ms. Thunberg, you have the floor. My name is Greta Thunberg. I am 15 years old and I'm from Sweden. I speak on behalf of Climate Justice Now. Many people say that Sweden is just a small country and it doesn't matter what we do. But I've learned that you are never too small to make a difference. And if a few children can get headlines all over the world just by not going to school, then imagine what we could all do together if we really wanted to. But to do that, we have to speak clearly, no matter how uncomfortable that may be. You only speak of green, eternal economic growth because you are too scared of being unpopular. You only talk about moving forward with the same bad ideas that got us into this mess, even when the only sensible thing to do is pull the emergency brake. You are not mature enough to tell it like it is. Even that burden you leave to us children. But I don't care about being popular. I care about climate justice and a living planet. Our civilization is being sacrificed for the opportunity of a very small number of people to continue making enormous amounts of money. Our biosphere is being sacrificed so that rich people in countries like mine can live in luxury. It is the sufferings of the many which pay for the luxuries of the few. The year 2078, I will celebrate my 75th birthday. If I have children, maybe they will spend that day with me. Maybe they will ask me about you. Maybe they will ask why you didn't do anything while there still was time to act.
You say you love your children above all else, and yet you are stealing their future in front of their very eyes. Until you start focusing on what needs to be done, rather than what is politically possible, there is no hope. We cannot solve a crisis without treating it as a crisis. We need to keep the fossil fuels in the ground, and we need to focus on equity. And if solutions within this system are so impossible to find, then maybe we should change the system itself. We have not come here to beg world leaders to care. You have ignored us in the past, and you will ignore us again. We have run out of excuses, and we are running out of time. We have come here to let you know that change is coming, whether you like it or not. The real power belongs to the people. Thank you. Učit. O tom jsem přesvědčený. Na rozdíl od nás jsou dneska živí životem, mají ideály a mají Instagram. A pokud něčemu věří, tak jsou od svého snu neodtržitelní. Jdou za ní. A dovolte mi, abych tady to chviličku zaparkoval a navázal na tu notu, o které jsme tady hovořili. Chtěl bych navázat, pokračovat v tom našem seriálu, který o Vánocích nebo před Vánocemi. Tady měl Jiří Klečka, Jirka Klečka, když hovořil o tom, jak nechat toho Ježíška vyrůst. A potom v druhém dílu na to navázal Radim, minule v lednu, když hovořil o tom GPS, který nás zavodil do Betléma. A já bych chtěl dneska navštívit jiného puberťáka, od kterého bych se chtěl něco naučit. Bible nám moc neříká o tom dětství Ježíše Krista. A to tam opravdu jenom pár písmenek, dokonce to slova písmenek. Nicméně se s Ježíšem opět setkáváme po tom narození v jeho pubertě, v jeho 12 letech. A jak už jsem vám říkal, puberta je ohromně důležitý čas pro člověka. Ten člověk z dítěte se stává dospělý, je přesně v té mezifázi, kde se tam spoustu věcí odehrává. A obecně v židovství byly určité důležité mezníky v životě člověka. Bylo to 8 dnů, to byla obřízka mužů. Potom to byl věk 5 let, kdy se ti mladí lidé mohli učit poprvé recitovat v synagoze. Pak to bylo právě 12. rok, celé to období, kdy poprvé se vydávali s těmi svými rodičemi na ty poutní cesty. A pak to bylo 13 let, kdy začínali být poprvé odpovědní vůči té Tóře, vůči zákonu. A my se tady s Ježíšem setkáváme v jeho 12 letech, když je na cestě do Jeruzaléma. Já bych jenom pár takových drobností připomenul, abychom si dokresli, a velmi rád, abyste si pestře teď představovali ten příběh. Ježíš bydlel v Nazaretu a jde do Jeruzaléma. Je to cesta, která mu trvá, která je vzdálená asi 150 km, protože oni obcházeli to Samarsko, takže obcházeli to spodem. Je to asi 150 km. Nevím, jak dlouho vy byste dali pěšky 150 km a můžete nad tím přemýšlet, jak dlouho asi ta rodina putovala pěšky, maximálně s nějakými oslíky, 150 km. A tady bych chtěl teda další slide. A tady je to přímo napsané. Jeho rodiče chodívali každý rok slavit Velikonoce do Jeruzaléma. Také, když mu bylo 12 let, putovali se účastně slavnosti jako obvykle. Když svátky skončily a oni se vraceli domů, chlapec Ježíš zůstal bez vědomí rodičů v Jeruzalému. Domění, že je v karavaně, ušli den cesty, takže ho začali hledat mezi příbuznými a známými. No, víte, my věřící často se na ty příběhy o Pánu Ježíši díváme tak jako nadneseně. Všude jsou takové ty kroužky nad každou tu částí. Ale já, když jsem se snažil na to dívat trošku tím pubertiáckým pohledem, tak já tam strašně vidím úplně odraz toho té puberty i v životě toho Ježíše Krista. Minimálně v tom chování rodičů i toho dítěte. Podle mě ten příběh je jak vystřižený z reality. Takže jeho rodiče pravděpodobně 5 dnů cestovali tam, a pak se mají zase zhruba 5 dnů vracet domů a to dítě to vůbec nezajímá. Jo? Prostě to má svůj svět.
prostě typický puberťák. On má svůj svět, on má své zájmy, své ideály. A na druhé straně rodiče, ti už zase si zvykli mít puberťáka rodině, a takže ví, že je normální nevědět, kde to dítě je. Jo? Nevíte zrovna, kde lítá. Jestli je s kamarády, nebo u sousedů, nebo je někde poslouchá muziku, nebo si čte oblíbenou knihu. Kolik z vás rodičů jste něco takového zažili? U puberty, že jste nevěděli, kde to dítě je? Běžně je prostě, a to dítě se ani nedíví, jako se diví, že vy se divíte, jako, že kde by mělo být. Víte, když mi bylo 11 let, tak jsem měl sporovno takovou partou lidí na výlet a se svými rodiči poprvé do Prahy. A ta první naše zastávka toho celého autobusu byla Palác kultury a oddechu Julia Fučíka tady. Ještě za to předchozího režimu, Palác kultury a oddechu Julia Fučíka. A víte, a s jedním mým kamarádem v té době, když jsme vešli do toho paláce, některým z vás se to bude zdát, že dneska strašně směšný, ale pro nás to byl úplně zázrak. Tam byly samootvírací dveře a samojezdící schody. Vesničan poprvé v Praze. Jo? A ještě v těch, já nevím, 30 let zpátky. My jsme svůj ideál a svůj svět v tu chvíli našli. Jo? A to, co dělá ta zbývající skupina, nás vůbec nezajímalo. My jsme žili najednou tím svým problémem a na tom svou představu museli to všechno prozkoumat, odkud, jak se to opravuje, co se tam děje a všechno. No a když jsme se teda toho napažili, tak jsme zjistili, že ta parta je pryč. Že ti lidi jsou všichni pryč. Bylo to takové zvláštní, nicméně naštěstí jsme si vzpomínali, že když se říkalo, že další zastávka je Vyšehrad. Vůbec jsme netušili, kde ten Vyšehrad je. Takže jsme šli na ulici a ptali jsme se lidí, kde je Vyšehrad. A šli jsme směrem na nějaký Vyšehrad. Víte, co je zajímavé, že i naši rodiče teprve až na Vyšehradě zjistili, že jim chybíme. úplně stejný příběh, jo? Až na Vyšehradě. Já jsem si říkal, když jsem si teď vzpomínal ten příběh, že ještě že v té době neexistoval ten norský paver, nebo jak se jmenovala, že už by nás určitě odebrali jako rodičům. Ale prostě stalo se to i mně. A víte, i Ježíšově rodiče to zjistili, když se tam píše po jednom dní cesty, takže pravděpodobně ta karavana šla teda dolů z Jeruzaléma do Jericha. Za ten první den už šlo zhruba těch 30 km do toho Jericha. Jo. To je fajn, 30 km zpátky, ale kdo jste v té oblasti byli, tak Jericho je minus 200 úrovní pod mořem a Jeruzalém 750 nad mořem. Takže je to převýšení zhruba 1000 metrů. Takže ty rodiče čekalo zpátky se vracet 30 km a ještě pořád do kopce. Jo. Takže vrátili se teda a pojďme se podívat, kde ho našli. Když ho však nenašli, vrátili se a hledali v Jeruzalémě. Po třech dnech ho našli v chrámu, jak sedí mezi učiteli, naslouchá jim a kladou jim otázky. Všichni, kdo ho slyšeli, žasli nad jeho rozumností a odpovědí. Ale když ho uviděli rodiče, zhrozili se. Jo? Prostě typická reakce. Co jsi nám to udělal, synu, řekla mu jeho matka. Pohleď, tvůj otec a já jsme tě zoufale hledali. A on vrtěl, říká, proč jsi měl hledali. Nevěděli jste, že musí být domy svého otce? Oni však nechápali, o čem mluví. To se taky často stává, že jo? Takže nepřipomíná vám to zase něco z toho života puberťáku, proč jste mě hledali, nechápete, že mám svůj svět a své ideály a rodiče by ho nejradši roztrhli vejpů a vůbec nechápu, co se v něm odehrává. Nechápu, že ten kluk má svět plný ideál, nádherných ideálů, které proměňují jeho budoucí život. Víte, rodiče, kteří máte teď děti v pubertě, tak mám pro vás dobrou zprávu. Čo bolí, to prebolí. Jo? Existuje světlo na konci tunelu, dokonce i v tomhle příběhu, pojďme si na další verš. A tady napsaný, potom se s nimi vrátil do Nazaretu a byl jim poslušný. Jeho matka a to všechno uchovala svém srdci, Ježíš zatím rostl a byl čím dál moudřejší a milejší Bohu lidem. Takže i ta puberta přejde. Pojďme se ještě na chvíličku vrátit na ten další slide. Našli ho v chrámu, jak sedí mezi učiteli, naslouchá jim a kladou jim otázky. Všichni, kdo ho slyšeli, žasli nad jeho rozumností a odpovědí. Co byl vlastně ten svět, ten ideál Ježíše, pro který zapomněl na své rodiče? Našli ho mezi učiteli, jak tam naslouchá.
Já bych řekl, že to je něco jako u té Švédky, u té Gréty Thunbergové. A my dokonce my věřící jsme přesvědčeni, že ty ideály, pro které sedí tamten Ježíš těmi učenci v chrámě, jsou dokonce víc než ta ochrana klimatu. Ježíš, Boží syn, hledal v chrámu svého otce Boha. Cítil tam, že je to to, proč se narodil. Proč jsem se tady narodil? Mu to konečně docvakává. Co dává smysl jeho životu, jeho dýchání, tomu, co chce dělat nyní později. A protože právě Jeruzalém byl symbolickým místem a chrám Jeruzalém je symbolickým místem toho setkání s Bohem člověka, pro Ježíše to musel být nesmírně silný zážitek. A pokud čtete některé knihy, které o tom více hovoří, tak se dočtete úplně barvitě krásně, jak silně muselo pro něj všechny ty věci, na něj všechny ty věci působit. Já jsem měl to štěstí, že jsem před, myslím, 6 lety byl v Jeruzalému. A přestože nejsem Boží syn, ale věřím, že jsem Boží dítě, na mě to působilo neuvěřitelným způsobem. A dovedu si představit, co to způsobovalo v tom malém Ježíši, nebo v tom pubertákovi Ježíši, který dozrával. Právě to ta návštěva Jeruzalému. Ten jeho ideál, ty jeho plány začaly zapadat. Nechme zaparkovaného Ježíše na chvíli tady. Co se stane s ideály pubertáka obecně, když se stane dospělý? S těmi ideály pubertáku. V mnoha případech ty ideály zemřou. My dospělí říkáme, že se stáváme realisté, že pak se rozškatulkujeme a řekneme, tak jsme zhruba ve třech skupinách, někdo je realista, někdo je pesimista a takových těch pár blázků stali optimisti, že? Ale už přestaneme věřit na ty pohádky a říkáme, ten život nás naučil, že vlastně ten život je úplně jiný. A přesto zůstanou i výjimky v tom životě, jsou lidé, kteří si ty ideály uchovali. Nevím, zda ta Greta ze Španělska bude skutečně v 75 letech stále bojovnice za ochranu klimatu, nevím. Ale co víme jistě, co se můžeme podívat a vrátit se zpátky do toho příběhu, že Ježíš Kristus, to, co prožil tady v tom chrámě, a ty ideály, které tam poznal a ke kterým se upnul, tak za nimi šel celý život. A když dospěl, tak na ty ideály navázal a říká v jednom krásném verši, a já v tom vidím to, co jsme si říkali, učit se od těch pubertáků. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a toto vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítřek. Zítřek bude mít své vlastní starosti. Den má dost svého trápení. A mně to přijde, jako by to říkal Hubert. Jako by to nemohl říct přece dospělý člověk, že se nemám starat o zítřek. Teď přece všichni se musíme starat o to, na co se bude dít. Ale já bych chtěl vás tady vyzvat k tomu, a mě taky, abychom věřili v ideály, za které jsme ochotní umřít. Abychom nedovolili, aby v našem životě nám něco ty ideály udusilo. Aby nás zabilo. Prostě, aby ta realita života nám to utloukla. A já bych vás chtěl vyzvat, opravdu dneska bych vás chtěl vyzvat, abyste se naučili ve svém životě jako dospělí lidé v tom správném kontextu říkat, to neřeš. V kontextu tohohle verše říkat to pubertácké, to neřeš. A já vím, že je to někdy těžké, že je to těžké, zvláště pokud vy nebo někdo z vašich blízkých je nemocný a máte v něj strach, anebo když prožíváte nějakou existenční nouzi, anebo když máte krizi ve vztazích, anebo když prostě máte pouze neporozumění ve svém okolí, že je to strašně těžké. Jak jsem měl dneska neřešit, když mi dítě dělalo scénu, 3leté dítě? Ne, to neřeš. Přesto, protože jsem žil tady tou přípravou toho, co s vámi budu prožívat, tak jsem si to pořád opakoval. Jak mám aplikovat v tuhle chvíli to neřeš? Hledej nejprve Boží království a jeho spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. A pak ještě na to přidává další text, a to je na další, a říká, odkazují vám svůj pokoj, dávám vám jiný pokoj, když slibuje svět, a tak se nebojte a nedejte se zastrašit. A znovu vás si vrátit na začátek, na toho pubertáka, který s těma sluhátkama a má svůj svět, má svůj pokoj, má svůj klid, má svou jistotu. A já bych byl rád, kdybyste to našli, aby jsme si uvědomili, že ten ideál, pokud stejně jako Ježíš ve 12 letech najdeme Boha v chrámu,
a svůj život tomu odevzdáme, takže do jisté míry můžeme ve svém životě používat to, to neřeš. Jsou dvě věci, které si mám od uberťáku odnést. Věřit ideály, správné hodnoty a zapomínat na to všechno složité, co nám ty ideály zabíjí. Bylo mi 12 let, když jsem na podobné akci, jako je tahle, poprvé v životě na VHS kazetě, nevím, někteří už nevíte, co to je, ale na VHS kazetě a na staré takové televizi, dali takhle doprostřed televizi, nebo žádný projektory, ani plátna, a jsem poprvé viděl film Ježíš. A když film dospěl do scény, kdy Ježíše křižují, tak jsem se rozplakal. Jsem se tehdy strašně rozplakal. A plakal jsem sice jako malý kluk, ale chápal jsem to, co se tam odehrálo, jsou dospívající mysli. Ten den změnil můj život. A já jsem tehdy odevzdal své srdce Pánu Bohu. A můj život nabral úplně jiný směr. A přestože ne vše se mi v životě povedlo, a ne na vše se v životě pyšný, tak Pán Ježíš a Bůh byl vždycky se mnou. A v té chvíle. Poznal jsem Boží lásku a následně na to Boží milosrdenství. A proto, právě proto, co jsem zažil a co jsem uvěřil v těch 12 letech, stojím dnes tady. To, co jsem tehdy viděl na té staré VHS kazetě. Znovu bych tam chtěl dát ten verš. Tady je nejprve Boží království a jeho spravedlnost. A to vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítřek. Zítřek bude mít se vlastní starosti. S důvěrou v Boha a při Ježíši Krista můžete problémům ve svém životě říct, to neřeš.